ale třeba to rovnostářství je taky znakem, jak jsme před chvíli slyšeli, anarchismu, takže kdyby si potom říkal, že anarchista je socialista ve slavném slova smyslu. No, já bych řekl, že některé anarchistické proudy, oni se asi i hlásí k určitému socialismu, takže některé ty anarchistické proudy by se daly označit jako socialistické. Ačkoliv odmítají třeba anarchismus. Ne, promiň, tady na tu Mirkovu otázku. Máš generický znak živočich a můžeš ho dát člověku, můžeš ho dát psovi. Máš generický znak rovnostářství, můžeš ho dát anarchistovi, můžeš ho dát socialistovi. Ale my vycházíme z toho, že termín socialismus byl zaveden. Ano, užívá se v určitým více-méně jednotným myšlenkovým pojetí. Ano. A o socialismu, o něčem jako socialistickém se myslí a mluví pro nějaký znak. A ten znak, který je důvodem toho, že se takhle myslí a mluví o určitém jako socialisticky, to je znak typický pro socialismus. My nemůžeme, protože socialismus je lidský konstrukt, že? Závisí to na lidském přesvědčení o určitých věcech a užívání termínu. To není platonská idea, kterou bychom mohli fotografovat z nějakých tibetských sfér. Takže vycházíme z toho, co se za socialismem běžně a většinou v politickém myšlení i v politické praxi myslí. A když to projdeme, tak vidíme, že tam jsou aspoň jeden z těchto znaků, někdy dva, někdy tři, možná ještě nějaký další. Já zase tak hluboce jsem to nestudoval, nechci to redukovat na tohle, ale myslím si, že tady je určitá struktura, protože to rovnostářství, to je evidentně cíl. Cíl té snahy o spravedlivou společnost. A etatismus je metoda, jak toho cíle dosáhnout, že státní mocí bez ohledu na jedince. Takže tohle jsou zcela jistě strukturní prvky modelu, který je svým způsobem konzistentní. Takže není to tak, že bych si vybral marxismus a podle toho definoval. Vybírám si užívání slova jako socialismus. No a když se to užívání bude v průběhu historie měnit, to už tě nezajímá, protože bys měnil to. No, ta historie už má, že už je nějak daná. Vyjdeš z toho vzniku. Vyjdu z toho vzniku a řekněme z nějaké fáze, kdy se ten termín a to politický myšlení, ten směr politický etabloval. Ano? Jestli pak v pozdější době se od toho odkloní tak dalece, že tam nebude nic společného, tak už je to ekvivokace. To je zbylo jenom totéž slovo. Ano? Což je, myslím, v případě křesťanských socialistů. Že zbyde jenom to slovo jako kohoutek a kohoutek. Méně chápavé. Ty se odklonila neho toho sociálního. Té fixaci potom těch pojmů, tohle jsou znaky politické. Znaky politického myšlení, povrchové. A potom je vrstva filozofická,
která to jak se fixuje, ten komplex jako socialistický. Protože tam jsme viděli, že se dá přecházet etatismus, kolektivismus, monismus, a sice buď materialistický nebo panteistický. A etický relativismus, že to je taky etatismus pojema. Tam jsou ekvivalence, dvojí implikace mezi těmihle pozicemi filozofickými. Ano. Čili to je relativně konzistentní systém, filozoficky podložený. Ta rovnost člověka vede k depersonalizaci, vede k etatismu, vede k monismu, vede k etickému relativismu. Totež ten etatismus vede ke kolektivismu. Tam ten kolektivismus je přítomný. To nadřazení společnosti, jedineckou společnost. Takže definoval bych socialismus jako ideologii, která se vyznačuje snahou o zásadní změnu společnosti a jejím cílem je sociální spravedlnost v egalitaristickém smyslu a prostředkem je použití státní moci, který bude kolidovat, jak zvlášť liberálové, ale i konzervativci ukazují v mnoha ohledech se svobodou. A různé podoby socialismu v nějaké míře participují na tomhle pojmovém obsahu. Z části filozofickém a z části politickém. Pojem levice by se teda chápal šířeč. Měl by být asi širší než to, že socialist. No, to by chtělo promýšlet. No, hledat teda, co by bylo. No, protože já bych třeba zrovna ty anarchisty zařadil k levici, že jo? Oni sami se tam asi taky zařadili, že jo? Ale... No, ale jsou tam znaky socialistické. Jsou tam znaky, no, tak to stačí. některý, ale třeba ten, jako mě se zdá, že pro tu levici, nebo pro ten socialismus je opravdu důležitý ten etatismus, jo? Ten stát prostě, který jako je nástrojem přeměny společnosti. Dobře, ale zkusme to teď neřešit. Jo? Bylo ten levice a socialismus, to je speciální problém. Nemusíme. Teď nám jde o to, jestli ten kolektivismus v tom socialismu vidíme právem, nebo ho tam imputujeme. To je problém. Takže vezměme si ty křesťanský socialisty, že ty budou protestovat. Ty budou protestovat proti takovéhle definici socialismu. V této definici je ta tendence ke kolektivismu obsažená, že ať je to utopický, ať je to jakýkoliv nám známý nebo významný socialismus, tak ta tendence ke kolektivismu tam je tam přítomná a ten světonázorový filozofický kontext ji zesiluješ, nebo taky tam usazuješ. No. Tak oni řeknou, že jsou pro demokracii, pro svobodu jedinců, pro solidaritu, ta zvlášť, myslím, je pro ně, že ten soucit s chudými, s utlačovanými, to je pro křesťanský socialisty, myslím, asi jeden z nejsilnějších motivů, že proč se spojují se socialismem. A ptali by se, že co je na té demokracii, solidaritě, soucitu s chudými, co je na tom socialistický. Socialistický v tom kolektivu, jo? Přesně, co je na tom kolektivistický, takhle. Že se ptám. Jen tady zase je otázka, jestli to není s těma znakama, co si řekl před chvílí, prostě jestli to není příliš široká definice. No jistě, já bych se ptal, a co je na tom vašem pojetí socialistické?
Tohle může zastávat kde kdo s křesťanskou morálkou. A nebo nemusí křesťanskou, buďme opatrní, že? Protože ta křesťanská morálka jako křesťanská je a priori kompromitovaná. Že? S přirozenou morálkou. Protože se to z velké části překrývá, že to už je řešení, ale my můžeme filozoficky zdůrazňovat morálku přirozeného zákona. Kde jedinec je víc než společnost, což je nepochopitelný pro socialisty, kteří většinou jsou materialisty nebo panteisti. To se jim zdá jako utopické. A kde mravní zákon vládne lidský svobodě. Není svoboda zdrojem morality, mravních moral. To je taky nepochopitelné. Když se setkáte se socialisty, já to nechci kvantifikovat, ale většina socialistů je drtivě relativistická pozice. Takže je otázka, proč se ti křesťané, kteří se chtějí spolupracovat, tak proč se jako hrnou do toho socialismu. No možná, když by měli pak specifikovat jako metody, jakýma budou dosahovat tu solidaritu, tak by se to ukázalo. Ano, to je ono. Ta změna, ta snaha o základní změnu, ta je u těch socialistů systémová, principiální. To se prostě musí uskutečnit. Oni mají takovýhle pojetí člověka a nedělá jim problém znásilňovat občany státní mocí podle ideologických jako vizí. Čili přicházíme na to, že možná tady se dostáváme v tomhle případě, kdy oni svoji citlivost pro chudé a utlačované a solidaritu následnou, že už chtějí označit za socialistickou, že se tím označením ocitáme mimo pojmový obsah socialismu. Že teda skutečně jsme v pasti ekvivokace. Užíváme totéž slovo, ale pro něco úplně jiného. A takovýhle pojmenování může být jako z mnoha důvodů. Představte si nějakou frakci v socialistickém táboře, která se jako politicky izoluje, ale promění se i co do přesvědčení, takže z toho socialismu takhle původního a definovaného nezbyde nic. Ale přesto se to setrvačně označuje za socialismus, protože z nich se nějak odloupli, že jo? Tak se to označuje za socialismus. Čili to pojmenování rozhodně nemůže být východiskem, že samotný ten fakt pojmenu, že se někdo nazývá socialist, východiskem k definování. Že tam právě hrozí ta propast. Já myslím, vyšli z čeho při tom určování těch zemů, že jsme vzali některý lidí, který se tak pojmenovali. Ano. Ale tohle je něco jiného. To je, jak jsme rozlišili ten vznik a první fázi užívání toho socialismu. Ale je možný potom rozmělnit a ten problém je v tom, já to tady přečtu u toho, to je Sutor, to je co se to jmenuje, politická etika. To, co jsem dělal, že to východisko, pracovní východisko z pojmenování pro pojmovou rekonstrukci a definici socialismu, je něco jiného než tohle. On si tady všímá, že Pius XI. Prohlásil, že křesťanství a socialismus se vylučují. Rozlišil socialismus drsný a umírněný, ale ve obou případech se to vylučuje. A tenhle etik současný, socialistický, který tady podrobně a se znalostí vykládá taky sociální nauku církve, tak ten jako nesouhlasí s tímhle postavením socialismu a křesťanství do protikladu. A říká, jestliže je materialistický socialismus z křesťanského
hlediska nutné odmítnout pro jeho ateistický základ a materialistické, mechanistické redukované představy o člověku, společnosti a dějinách. Pak zůstává otázka, zda existují jiné formy socialismu, které jsou slučitelné s křesťanskou sociální naukou. A teď. Závisí to přirozeně, rozhodnutí, jestli jsou nějaký slučitelné, závisí to přirozeně na tom, co se rozumí pod pojmem socialismus, který nemá nic společného s jeho marxistickou verzí. Definic socialismu je však skoro stejně tolik, kolik je směrů, které tímto pojmem označují. A kapitulujeme. No, proč? Vycházíme z toho, jakoby každý užití i v pozdních dobách termínu socialismus pro něco bylo pro definování závazné. Ano? Tam je možnost takového rozptylu vztahového. Takže pak nezbývá, než každé jednotlivě empiricky popsat a rezignovat na definici socialismu. Ale přitom bylo by potřeba vydefinovat socialismus, abychom řešili ten problém slučitelnosti křesťanství a socialismu. Jinak tu slučitelnost, jestliže nenadefinujete, hledáte slučitelnost dvou myšlenek, dvou pozic, kde musíte mít vymezený jednoznačně, musí identicky a pak se ptejte, jestli si odporují nebo ne. Jenže tady se na to rezignuje, ale dál trvá na tom, tenhle autor, že jsou slučitelný v některých formách. No to je geniální, že? Skvělá. Jo, kdybych to přečet dál. A jakou technikou na to jde? Říká, nepochybně v minulosti existovaly a dnes existují socialistické směry, na které se ten papežův popis hodí, jo, že jsou nepřijatelné. Svým původem je to vesměs Marxovo dědictví. Vedle toho ovšem existují také jiné směry a organizace, například německá Socdem a jiné Socdem strany, které se sice drží pojmu socialismus k označení toho, oč usilují, drží se pojmu socialismus k označení toho, oč usilují. To je na slovo jedno jest. S tímto cílem však nespojují světonázorové hledisko uvaděné papežem. Nespojují ten svět, jo? Čili ten filozofický fundament od toho abstrahují. Proč to dělají? Jistě, jsme praktici, aby jsme se dohodli. Jo? My se nebudeme dívat na to, z čeho že ten ismus politický vychází, i když určitě z nějakých filozofických představ o člověku vychází. To dáme stranu, protože my se chceme dohodnout. My se s těmi ateisty, marxisty, materialisty dohodneme na humanitních ideálech, na té solidaritě, na té angažovanosti pro utlačované, že? Tak prosím, pro tenhle pragmatismus dělejte si dialogy a dělejte si kompromisní programy. To je možný, ano, prosím, když. Ale vy máte řešit aspoň s tímhle autorem teoretický problém slučitelnosti socialismu a křesťanského učení. Teoretický problém. Máte řešit. Čili ten váš politický pragmatismus, to prosím, jo? Ale nemůžete pak říct, že jsou slučitelné, protože existují jiné formy socialismu, jako například křesťanství socialisté, kteří těmi světonázorovými defekty z hlediska křesťanství socialistů netrpí. Že? Jednoduše se jich nevšímají. Ale on si měl všímat teoreticky toho, co ten socialismus všechno obsahuje. Pak dodatečně přiznává taky, že se ten socialismus vesměs skloní k státním zásahům, víc zdůrazňuje sociální spravedlnost. Tyhle ty věci se nedají úplně vygumovat. Ale je to v té slabší, umírněné verzi
těch západních, toho západního politického myšlení. Jako kdyby to šlo ten cíl odříznout od toho teoretického základu, jako kdyby z toho nevyplývalo. Prostě. No prostě, já bych s ním neměl potřebu polemizovat v té praxi zatím teda, ale ve chvíli, kdy to takhle spojil s tou otázkou slučitelnosti, tak z toho vycouval. Tak, to je asi. Nebo máte? Já nevím, mě tam pořád chybí nějaký pevný základ, z kterého bych mohl vyjít při posuzování, jestli tam ty znaky skutečně mají vliv nebo ne. Protože ty, když říkáš, že vycházíš z historie vzniku toho hnutí, tak jakým způsobem rozeznáš, že ty znaky, které se tam objeví, jak poznáš, co už je ještě ten vznik a co už ne, co když to hnutí ještě bude se měnit dalších 50 let a přibude ti tam něco dalšího? Dobře, tak dejme tomu, že socialismus už je jako po, já nevím, řekněme od 18. století, 19., 20. už je to zavedený, definovaný politický směr, ano. A tenhle ten směr, že jo, tenhle ten směr je realitou, ano, a tenhle ten směr je většinově konsenzuálně označovaný jako socialistický. Nás že jo, primárně nezajímá to označování jako socialismus. Nás zajímá identifikace určitého směru, který obsahuje určitý zdroje pro politickou praxi, že? Teoretický zdroje. Je tam důležitější nějaká definice člověka, z který oni vyvodí politický program, nebo něco takového? No, to si zase nedělejme iluze, že by tihle... No dobře, ale to je to, co říkám. Ty můžeš zpětně ukázat, že když například akcentujou společnost na úkor jedince, tak zcela jistě chápou člověka kolektivisticky. To z toho vyplývá. Ano? Tak ty můžeš tyhle ty kořeny jejich víceméně uvědomovaný nebo zastřený, můžeš jako vynést na světlo, že? To jistě, ty můžeš, proto říkám, spojovat to s tím filozofickým kontextem, že jo, a dobrat se celku, že to je, že jo, tak jako to není rozsekaný v reálu, člověk je osoba, má být osobností a politicky se má orientovat proto, aby se jednotlivcům jako jednotlivcům žilo dobře, že? Tak dejme tomu, že tohle přirozeně... Že tam hledám něco moc... No, já si myslím, že ty operuješ tím, že socialismus je jaksi předem dán, jo? Jako platonská idea nebo boží záměr. Ale není to ten pojem toho, že učicha, prostě není. Ne, no to jistě, že to je umělej útvar, to je, že jo, to je dílo člověka. No. Nějaký zpřesnění, nebo proto, co říká, to cítím trochu jako nonsens, to chybí, nevím, jestli se dá přeskočit jakoby do ontologie a říct, že mě tam chybí jakoby esence toho socialismu. Dalo by si něco takového říct? No tak můžeš mluvit o esenci myšlenky, o esenci pozice myšlenkový, můžeš mluvit o esenci hnutí. Souborem těch myšlenek. Jistě, to je nevlastní sousno, teda, že jo, čili... Ale tam se tak, jestliže to je soubor, tak pak by se muselo to, co ty odmítáš, vyjmenovávat. By se muselo vyjmenovávat, že teď by se vzali všechny ty socialismy a teď by se co všichni měli. Ano. A teď by tam muselo být vyjmenovávat. Ano, ale tohle je práce samostatná. Jo? Kdyby někdo chtěl zpracovat téma socialismus takhle systematicky, tak ať si teda dá práci. Nám stačily tyhle 3 nepopiratelné znaky, který provázejí ten socialismus v myšlení, že po tu dobu, co se etabloval. A je to kvůli tomu kolektivismu. Jo? Na to, abych skritizoval podstatu, nebo řekněme esenci socialismu jako
protilidskou, antropologicky a eticky defektní. Na to nepotřebuji výčet všech esenciálních znaků. Ano. Ať to někdo udělá v samostatné práci, kde tématem je socialismus jako takový. Jo? Pro tu kritiku není tenhle výčet, si myslím, důležitý. Stačí, že tam identifikuju ten kolektivismus jako zkažený jádro. Že? Proto se tomu vyhýbám, si to tak trošku z lenosti usnadňuji, ale nevidím, že by to bylo na úkor toho záměru, který sleduju. Tak teď ještě, jak to přetlumočit našemu hlavnímu oponentovi. Mně se nelíbí to, že by měl jako implikovat ten kolektivismus. Ano. Já jsem v podstatě tu námitku, kterou jsem na začátku řekl, tak to byla jeho námitka. Nebo 2 námitky. On by se měl vypořádat nějak s tím, že ta jeho definice je taková široká, že? Já taky si nevzpomínám už, jestli on neřekl právě přesně jako ten autor s odkazem na ten pestrej výskyt, kde všechny ty útvary dřívější, pozdější jsou brány jako rovnocenný reprezentance socialismu, jestli on nerezignoval na definici, nevzpomínáš si? No, že se to nedá definovat. Právě, že vychází metodicky z něčeho jiného, že to, co se označuje v dějinách ze socialismu, ať je to kolekce, tak všechno... No, musíme spravedlivě nechat pustit ke slovu a pak tam skutečně toho společného jmenovatele nemusíš najít, že?